Ptali jsme se na konferenci, zrovna vrátila se z Bali. Už je to měsíc a od té doby nemůžu jí dostat z hlavy. Našel jsem IG a hned dal follow, ona dala follow zpátky. Posílám zprávu, co dělá v sobotu, že by mo dobrý párty. Píše, to by bylo fajn. Ta dělá v jedné firmě něco jako auditorku. Chodí do sauny a chodí do fitka, má totiž multisportku. Poslala selfie jen ve spodním prádlu, bylo tělový barvy. Nic hezčího jsem nikdy neviděl, píšu jí do zprávy. Odpoví to je Calvin Klein. Vybrat novou kuchyň, v zimě letíme na Bali. Už je to víc jak roka od té doby, nemůžu ji dostat z hlavy. Do sauny teď chodíme jenom spolu, už mám taky multisportku. Je samej benefit, s tím nedá se nul, žádám jí o ruku. Říká, to by bylo fajn.